Jak zpívají. Dělej s nima. Teď se podívá na děti, jak zpívají. Pro Ježíška a dostali dáreček. Tak, už vás natáčím, děti. Zpíváte? Kde jste? Tady. Tak, já vás neslyším. Kolena, Štěpáne. Co to neseš, vežbáne? Nesu koledu. Vidíme šárku malou. Jo, okéča. Fakt. To je babičák. Šárka. Jo, babičák. Jo, takhle. Tak ji zavoláme, jo, Šárku. Takhle půjde. Už můžou jít? Denis, René, Evičko. Koukejte na mě. No, to je pochopitelné. Kolena, Štěpáne. Co to neseš? Hone, Ježíšek, šup. Hone, utíkejte. Za 7 kilový Denis. A počkej, Evička, my jsme to rozví... Už je tady! A? Oni hledají Ježíška na okně, dyk. My nezájem dárky. Oknem přiletěl Ježíšek. Tak, Evi. No, tak jděte. Jdou mi číst. Já neumím. Ne, tak já budu číst, jo? Tak pozor. Pozor. Takže tady Evička, kdo to je? Já. Tak. Tohle. Šuky. Já? Ty. O. A to je moje. Jiří. Tady. Tady Ježíšek, Ježíku, úsměv na tetu. Kersír, Delinoker. Je to světlo. A Reneček. Co to máš? Dej si dáme to na stranu a pak ukážeš. Já vás nevidím. Tak, ti dál trošku. Tak. Renečku, koukej maminka, Renčo. Reneček, to si byl takový hodný, já tomu nevěřím. Mám to cigaretu. Schovej tu cigaretu. To popálí Ježíšek. Evička. Evička. Jak Denisy, ty asi nejvíc zlobíš. Nevím, Denis. Není no. A Denise. Fakt jo. To tam je. Nevím. Mami, boty má. Evička. O, dej to sem. Ne, ty si to tam dáváš. A ty si musíš brát. Polož to. Rozbaluj. Budete rozbalovat. Rozbaluj Denisy, nekoukej jenom, kde máš hračky. Rozbaluj, veselně. Co? Denis. To tam je. Reneček. Reneček. Ty máš to tam je. Teleček, Reneček. telele, maminky. Mami. Evička. Dávej si to tam. No, miláček. Teda Kasko, co dělá? Pro oba dva. Reneček a Denisek prej dohromady. Máte hru? Aby se naučili počítat. Evička. Renek. Jo, napiš. Denisek. Ukáž Denisy. Usměv na mámu, je. Dej mi pusu ty džukaloka. Já do toho, jo. Reneček. Je, Renečku. Ubana, máma. Ubana, ona, Renčo, ubana, dělej, mamince, dělej. Reneček. Jaj, to co, tolik dárků vám přijde. Denis. Můžu já taky číst? Ne. Já. Ne. To je co?
Evička. A Evička teďka mi dá pusinku. Kada Castro. Taky dohromady. Je pusinku. Denis a Reneček dohromady máte jednu pálku a jeden míček. Kada? Jo, to je pro Páťu. Páťa. Patrik. Tak tomu necháme tady pod stromečkem. Evička. Dávej si to tam. A tohle další? Nevím. To je Denis, ne? Nevím. Evička. Tady se postav, že to budu dávat, jo? A já umím. Ale ty už si rozbalil, Denis, no. Naninka. To jde pod stromeček. No. To je víc krásný. Melisa. Taky pod stromeček. Jo, tohle mám jako čísle. Evička. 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 Dále. A dávají čerty, nejsou žerty. Evička. Jo, Evička. Jiří. Tady. Ale Jiříko, úsměv. Jiříko, úsměv. To ty mikroponožky. No, ty bude tady. To jsem zvědavý, co to bude. Evička. Ty jsi byla tak hodná, jo? Tak já nevím. Já jsem zpívala úplně nahlas. Ty jsi zpívala nahlas, jo? To je zajímavé. Tilililili, Jiříko, tililili. No, to se nějak špití. Co to je? No, takhle nacikněme, gle. Evička. Jo, to jsem si víc. Ty jo, Renečku, ukaž miláčku na 24. Ty máš tu autodráhu vedle, jo. Evička. Já to viděla, Evička. Ty jo, Renčo, dej mu pana. Evička. Ukaž ty, Denis. Denisko, Eloš. Čuky, budeš mít brachalo. Počkej, já se budu Denisku. Denisku, usměj, ušatku. Jaj, to na máma. Evička. Evinda. Uhlí. Aha, takže to znamenalo co? Že jsi zlobila. Ona má uhlí. Dostala Ukaž Evi. A to je Ukáž. varování, to je varování. Evina, ukaž to, otoč se. To vidím poprvé. Já. Evička. Děkuju. Evička. Děkuju. A ty barevný kecový jsou taky dobrý, ty jo. Mami, co to je? Ty barevný kecový. Evička. Počkej, jenom to do kameru, lásko, ty vole, už. Pak ti to vytáhnu. Já mám ti Jo. pomoct rozbalovat? To jste rozbal. Tak, teď mi řekni. A slib Ježíškovi. Co máš dělat? Ježíšku, prosím, já už nebudu. Ticho, prosím, teďka, prosím o pozornost. Ticho. Koukej, poslouchej. Já už nebudu zlobit a celý rok budu hodná. A nebudu zlobit. A budu. Ve škole? A budu se ve škole soustředit a učit. A hlavně poslouchat paní učitelku. Celý rok budu hodná. Slibuju ti to. Amen. A češtinu? Diktáty, co budeš dělat? Na češtině se budu ještě víc soustředit. Na všechno se budu soustředit. Amen. Slibuješ, jo? Podívej se, kolik ti přines dárku. Hele, Můžu se je spočítat? to si nemusíš, to začni rozbalovat. Aha, můžu si to rozbalit. Tak a kluci, a vy? Vedele. Vy jste taky dostali hodně. Taky teď máme. Hele, ty sněhole vám tady úplně svítí, když to... Víš, ale dykne? Evo. Mami. Yeah. Tak mi to ukáž. Takhle na mě. Co to je? No tak ten Ježíšek byl hodnej na tebe. To? Tak si to by mě zajímalo, co to je.
Počkej, Evičko, jedno po jednom. Ne, Jedno po druhý. pomalu, se rozbalí. Okay. Já. To je. Má to přečíst? Tak to Jiříku. Evičko, Spokojené, vodička. ty jsi si nepřála Neslyším. tekutý písek, tak ti to posílám. Tekutej písek, no i formičky tam máš. Eva Pištová, Bzenecká 13, to jsi ty? Ne, to jsem já. Ne. Jak se jmenuješ ty? 6 let, 6 let, chodí do školy, to je ona. Tak si tady na stranu a ukazuj, jedem. Jaký tekutej písek? To je antistres. Tak Evi, jedeme dál. Co to máme tuto? Co? Tuto? Váha. To je váha, ne? Mami, co to je? Váha. Ukaž to na mě. To je marketu, ne? Jak vážíš ovoce. Váha. Tak už máš druhou nebo třetí. No. Pravda. A Evičko, a je. Toho jsem chtěla, toho modrýho. Tou Barbinou. Taky? Co to? Tak co, Evičko, povídej. Hezky to je, jo? Jo, přesně uletí úplně svítí Evi. Honzo, víš to, co jsou? Na večer. Evi, taky nekřič. Hej, Evo, ještě tak pro vás dva. Ale pro vás dva je tady ještě to. Ale ještě i Honza má dáreček. Tak mi to ukáž, Evičko. Taky ty sněhové stály 9 cen, víš? Co to je? Tak, polož to a jedeme další, Evičko, rychlovka. Už Berem ty co to neslyším. Evo, Jo, Jiříčku. co? Kde je tam to? Kde je tam to? Je to ono, co si myslíš? Jo, to je ono, ta kocka s tím. Ukaž to z druhé strany, protože je tam špatně daná. Ukáž. Je Tom Talkin. Bude s tebou mluvit. Já mu řeknu, hele, sklouzni se, a on se sklouzne. Jo. Ahoj. Ještě ne, musíš ho položit. Ahoj. Dobrý. Ale tady to člověče nevzorce. Tady můžeme asi taky na počítači. Tomu potřebujete celičko, co už měl doma. Tak jedem, Není to šup. pro Evu, není to pro Evu Pištovou, který je 8,20. Ty už jsi tak blbá, že neumíš mluvit. Ukáž, to zbalí. Ukáž, Evi. Přestaň si mluvit. Hlavně nebuď sprostá, jo. Ty, Pomůžu, ne? Ukáž, co to bude. Pink Rose, parfém poslal. No, parfém. Jo, tak to dech tam. parfém. Jedem. Tam ten je taky můj. Tak co, Evičko? Dobrý. Dobrý. Tu jsem si taky přála. Jo.
panenka je to. Kolebalo, je to šuky. Tak, ukáž. A to je jaká? Nevím. Do vany. Do vany? Ona svítí. No, teď to máš do vany, ne? Pěkný. Tak. Honem jedem. Tady je druhý. No ty si toho dostala, Evičko. Ty varhany, jak jsem si přála. Tak tam ty byly Jirkovo, ale tu ty jsou moje. A tu už máš dvoje varhany, Klérko. Ale takový. No. Tak je tam dej. Můžu ty to rozvalit. Tak z čeho jsi šťastná? Hele, pyžamo. To je to stejný. Stejný máš, ty vole. A tam to bylo starý, to je nový. To je nový, ona měla starý. Co to je? Já nevím. A víš ne, že chci, abys to měla ne Nevíš, tam jo? vzadu Pojďme, co to do. je, ne? Stůl s ovocema. No. Jedeme, Evi, už mě to nebaví, honem. Takže Ježíšek na tebe byl fakt. Podne. No a ty mu musíš teďka ukázat, že se budeš učit, jo? Jo? No já jsem zvědavá. To máš lampičku do pokoje. To je pravda. No je dál. Tak. Vinkis! Musíš si jede. Kom motýlek. Už? Počkej, tohle. Mane, Nemám. Jirko! ale mě nekřičí spali. Tak to máš na ten písek. Jo. Formy. No, tak to polož. A jedeme ještě, Evi. Ještě tady máš 3 dárečky. Tak šup. A ještě tady. Jo. Pustit. Sorry. Jo. Takový těžký. Tak, a to máš, víš k čemu? Ne. To, co máš všechno postrácený. Tam, jak máš to samý, postrácený. Tak přes Ježíšek, aby si už uměla stavět i domečky a všechno, co k tomu patří, jo? Málo toho máš třeba, ale... No nic nedělá. Tak se podívej, co to dělá, co jí svítí. No Evi, no co jí svítí, ukáhle. Křídla. Tak, To není tvoje, ale to ten. Ale jo. Jo. Co to je? Co to je? Nevím. Ty brda. tak musíme dát baterky. Kirpo, ne? A to dáš takhle na